Vstup z dálnice narostl, prokázalo měření. Bohumín zatepluje nevěžové paneláky a siláci závodili v mrtvém tahu. V Bohumíně si úředníci posvítili na autovraky v ulicích. Další slezský rynek nabídl regionální potraviny a čeká nás dobová návštěva ulice 9. května. Nejen tohle v nových zprávách. Vítám vás. Provoz narostl a hluk z dálnice obtěžuje lidi žijící kolem ní víc než před 5 lety, kdy ji stát na Bohumínsku otevřel. Vyplývá to z výsledku nového měření z května letošního roku. Znovu se ukázalo, že splnění hlukových limitů v nočních hodinách je na hranici a místy i za ní. Podle ředitelství silnic a dálnic je ale vše v pořádku. Citlivý mikrofon pobyl v okrajní ulici a v dalších 6 lokalitách vždy několik dnů u zástavby situované vedle autostrády. Stejně jako v roce 2014, kdy proběhlo první státem financované měření. Tehdy potvrdilo v nočních hodinách dosažení hranic povolených limitů až jemné překročení. Proto jsme už urgovali u ředitelství silnic a dálnic už v tom roce 2014 tyhle ty výsledky, co míní dělat s budoucím zvyšováním se hluku na dálnici. Vycházíme zejména z požadavku občanů. Musím vyzdvihnout zejména ulici Slezskou, kde je, si myslím, ten stav nejhorší. Doprava narůstá. Například v ulici 1. máje, která se přivaděčem napojuje na dálnici, vzrostl za posledních 6 let průměrný denní počet nákladních aut z 1000 na 1700. Výsledky měření hluku z dálnice tomu odpovídají. Oproti poslednímu monitoringu se zvýšil. Výsledky zejména na stanovištích ulice Slezské a Šunichelské jsou podle nás velice nadlimitní, zejména zase v těch nočních hodinách, kdy platí limit 50 decibelů. Na vrchu je graf z měřícího bodu na ulici Dlouhé a ve spodní části je ulice Okrajní. Na obou dvou vidíme linii 50 decibelů, což je hranice, která by neměla být překročena v noční době, a přesto je v několika případech nebo časových úsecích překračována, zejména v té ranní špičce, když se nákladní doprava rozjíždí. V jednom případě zvukoměr zaznamenal v noci až 56 decibelů. Průměrná hladina hluku, která rozhoduje, se na 5 z 6 měřených míst v noci přiblížila k 50 decibelům. Třikrát dokonce výrazněji. Vyšplhala k 52 decibelům, tedy za povolenou hranici. Jenže existuje takzvaná hluková korekce s tolerancí. Bohužel nařízení vlády číslo 272 z roku 2011, podle kterého probíhá to měření, vyfiltrovává některé špičky. A tím pádem se vlastně výsledky tváří jako vyhovující, což vyhovuje samozřejmě ŘSD, které žádá letos o ukončení dočasného provozu na dálnici a její kolaudaci. Město Bohumín jako takové nesouhlasí s tím, jaké stanovisko nám přišlo nebo jaké jsou výsledky měření. Znovu jsme se proto obrátili, ať už na ŘSD, na generální ředitelství a nebo na ministerstvo dopravy, aby skutečně začaly ty výsledky posuzovat z hlediska člověka, občana, který v té lokalitě žije. Ten ruch naše občany obtěžuje, ty špičky jsou jiné než takové, které uvádějí průměrné hodnoty ŘSD, a budeme v tom boji dále pokračovat. Už před 5 lety bylo plnění hlukových norem v noci na hraně. Bohumín proto nabídl ředitelství silnic a dálnic pomoc při hledání řešení. Odpovědí bylo, není co řešit. Dávali jsme pomocnou ruku v podobě spolupráce na přípravách, já nevím, ozelenění projektů, které by řešili snížení tohoto hluku. Samozřejmě nám bylo odpovězeno, že normě hluk vyhovuje. Teď další čekání. Aktuální dopis odešel z Bohumína do Prahy 21. června. Odpověď dosud nedorazila. Na vozidla, která svým stavem připomínají vraky a blokují na parkovištích místa ostatním řidičům, si úředníci v Bohumíně posvítí. Reagují tím na apel veřejnosti. Některá odstavená auta jsou v zoufalém stavu. Třeba tohle vozidlo v Husově ulici, navíc bez registračních značek. Nelze tudíž ověřit majitele ani platné pojištění. Odbor dopravy úředně vyzval vlastníky, aby vozidla připomínající vrak do 2 měsíců z veřejných parkovišť odstranili. Lhůta skončí v polovině září. Poté budou
jsou vozidla odtažena a hrozí jim sešrotování. Výzvy město zveřejnilo také na úřední desce, včetně té elektronické. Ročnímu období navzdory a nepletní čas vánoční. Děti, které počátkem července vyrazily na pobytový tábor do Návsí u Jablunkova, prožily uprostřed tropických dnů Mikuláše i vánoční nadílku. Tábor tak trochu na ruby pořádal Bohumínský dům dětí. O prázdninách vypraví na městskou turistickou základnu rovnou 3 turnusy. Aktuálně probíhá 2týdenní s podtitulem Slunce Seno Fontána. Pro 3. turnus, který startuje 11. srpna, Dům dětí eviduje ještě pár posledních volných míst. Na pobytové letní tábory letos volnočasové zařízení vypraví na 160 dětí z Bohumína. Slezský rynek se v Bohumíně těší stabilnímu zájmu. Podle obchodníků je dokonce větší než ve srovnatelných městech. Na náměstí před radnicí probíhá jednou měsíčně, jako ve středu 12. července. Pokaždé jim projde průměrně 800 až 1000 lidí. Přicházejí za regionálními produkty tuzemských dodavatelů, včetně malých farem, řeznictví nebo cukrářství. Zajíždí sem zpravidla 20 stánkařů. Pořádající K3 s nimi vyjednává také o účasti na bronzovou, stříbrnou a zlatou neděli v prosinci. Slezský rynek by měl pokračovat i v příštím roce. Letošní nejbližší bude 9. srpna. Už v srpnu se představí s novými fasádami první domy z letošní etapy zateplování menších nevěžových paneláků. U přibližně 50 let starých objektů se díky tomu sníží úniky tepla a zlepší tepelné vlastnosti. Město do hromadných oprav letos investuje 73 miliony korun. Přes 30% nákladů uhradí evropská dotace. Lepidlo, polystyren, dělníci v akci. Typický obrázek městských domů hned několika sídlišť. Podobně jako v loňské etapě, také letos si práce rozdělilo několik veřejnou soutěží vybraných firem. Obecně zateplujeme celou obálku budovy, to znamená zateplujeme střechu, zateplujeme fasádu a v rámci těchto prací děláme výměny vstupních dveří. K tomu obnova balkónu nebo loďí, nové schránky, dveře, zvonky a případně domofony. Zateplování podstupuje 9 objektů na jednou. Dočasné nepohodlí spojené s pracemi se týká asi 400 městských bytů. Nejdál jsou dělníci v případě domu číslo 1058 v ulici ČSA. Začínali jsme koncem dubna, začalo se vlastně zateplením střechy, potom jsme pokračovali zateplením fasády. Dnes už mají v bytech osazeny sušáky a vlastně stavba už se blíží ke konci. K největším zásahům dochází při obnově balkónů a loďí. Po dobu úprav jsou zcela nepřístupné, lidé za ně proto dočasně neplatí nájem. Z loďí musí pryč původní skladby podlah, dělníci zakládají nové. To souvisí i s provedením nové hydroizolační vrstvy a následné nové nášlapné vrstvy. Také osazujeme nová zábradlí. V případě Mírové a Šunichelské jsou to hliníková zábradlí se skleněnou výplní z mléčného skla. Zateplení je tloušky 15 cm a my vlastně na šířce té loďie trochu ubereme. Ale v případě Mírové a Šunichelské je to ve výsledku skoro stejná výměra i po provedení těch stavebních úprav, protože původní zábradlí byl železobetonový panel a ten byl vsazený vlastně do prostoru té loďie. Ten panel my odbouráme a nové zábradlí bude předsazené přes okapovou hranu loďie, tím pádem ve výsledku ten prostor zůstává skoro stejný, jako byl i po zateplení. Tyhle bytové domy patří do rozsáhlé sídlištní zástavby z období po druhé světové válce. I to byl důvod k volbě tmavších odstínů barev pro nové fasády. Dominují šedá a hnědá. Části nájemníků se líbí, jiní by uvítali pestřejší tóny. Se snažíme na tyto domy aplikovat barvy, které více korespondují s tím stářím a s materiály, které byly tenkrát k dispozici. Nebyla pravděpodobně v té době, kdy vznikla Mírová Šunichelská k dispozici třeba například červená fasáda, tak proto ty zemité odstíny. Někde práce skončí už v srpnu, jinde, například v Čáslavské ulici, se mimo jiné kvůli velikosti objektu protáhnou až do půlky listopadu. Zateplování se v nájemném nepromítne. Bohumín investici hradí z vybraného nájemného a s pomocí dotace evropských fondů.
13 metrů měří nová lávka přes Stružku na pomezí Budlova a Vrbice. S její pomocí vznikne cykloturistický okruh kolem Vrbického jezera. Dosud potok v tomhle místě nebylo možné překonat. Ocelový kolos musel na místo usadit jeřáb. Stalo se v červnu. Lávka se nachází v těsné blízkosti řeky Odry. I proto je ukotvena s pomocí 4 železobetonových pilotů vedených do hloubky 8 metrů. V tomto týdnu dorazily poslední díly. Dělníci namontovali na podlahu kompozitní plastové rošty. Paradoxně na nejmenší část projektu čekali nejdéle. Továrna v Německu, která rošty dodává, měla poruchu na výrobní lince. Úřední kolaudace je otázkou dnů. Lávka vzniká s pomocí česko-polského projektu. V knihovně se popletly pohádky a je na dětech, aby je poznali a dali do pořádku. Po celý červenec probíhá v knihovně v Novém Bohumíně velká interaktivní hra pro menší i odrostlejší návštěvníky. Plní pohádkové úkoly, vybarvují omalovánky, luští křížovky a tajné šifry. Například v úterý vyráběli srdíčko k perníkové chaloupce. Za splněné úkoly sbírají body, které je v závěru dovedou k odměnám. Takzvaný malý prázdninový kolotoč denně navštíví i více jak 60 dětí. Probíhá každý všední den, dopoledne a také odpoledne. Starší školáci přicházejí sami, malí čtenáři v doprovodu rodičů a tvoří společně. Skvělý hlídač Fred, tvrdohlavec Andy a kliděs Šarek. Třem obyvatelům psího útulku lze online přispět na kvalitní granule. Dostali se do projektu nadačního fondu Pes v nouzi. Na webu psípřání.cz stačí pár kliknutí a krmivo bude na cestě. Letos na jaře fond podpořil psí útulek v Bohumíně částkou 66 000 korun. Peníze posloužily mimo jiné k nákupu kotců, očkovacích látek a krmiva. Městským zařízením ročně projde na 120 psů. Provoz stojí zhruba 600 000 korun. Tah je cvikem, při kterém se zapojuje spousta svalů. Řadí se mezi nejlepší sportovní prvky na sílu a objem vůbec. Bohumínští v takzvaném deadliftu pořádají soutěž, za kterou se už po třetí do města sjeli silní muži a silné ženy z různých měst Slezska i Moravy. Svaly těch nejlepších pokořily čtvrt tuny těžké závaží. Dolů. Mrtvý tah je jednou z disciplín silového trojboje. Bohumínský oddíl powerlifting Raspberry si ho pro svou soutěž vybral záměrně. Zapojit se mohli profesionálové i amatéři. Sešlo se jich 18. Dolů! Mrtvý tah je taková ideální disciplína, kde si to může vlastně zkusit i amatér. Přijde, zvedne činku a jde pryč. Jo, takže v této disciplíně tady ještě neprobíhala žádná soutěž, takže my jsme byli vlastně asi první, kteří jsme začali dělat soutěž v mrtvém tahu. O mrtvém tahu se říká, že je to základní test lidské síly. Člověk předvádí vlastně svoji celkovou fyzickou zdatnost.
Pořádající oddíl reprezentovalo 8 závodníků, včetně 63-letého Jiřího Svozila, který pokořil metu 200 kg. Na nedávném mistrovství Evropy veteránů v Polsku přepsal tabulky, když v silovém trojboji vytvořil 4 nové světové rekordy. V dřepu jsem držel 162,5 kg, v benchu jsem měl zraněné rameno 75 kg a 205 jsem dělal v mrtvém tahu. No a to potom jsem měl ještě zvlášť dřep, tak jsem dělal 140, jako, tak to byl prakticky taky světový rekord a Total Masters jsem obsadil 3. místo. Takže jsem měl 2 zlaté a pohár jeden. Největšímu zastoupení se těšila kategorie Masters. Představili se v ní také legendy českého silového trojboje, například Stanislav Hoza nebo Tadeuš Prišč. 73-letý veterán překonal svůj místní loňský výkon a letos zvládl 160 kg. Já jsem byl dobře natrénovaný na 150 a dal jsem jenom 160. Já jsem dával víc kdysi, jak jsme byli mladí ještě. No. V tom mrtvém tahu 275 kg. Vysoko nad magickou hranici 200 kg šly výkony v kategorii mužů. Nejdál se dostali 33-letý Petr Keliar a 25-letý Josef Kesece. Josef přijel z Lohovce na Jižní Moravě. Povoláním fitness trenér zvládl 1/4 tuny. A pojď! Pokus atakovat ještě 260 kg nevyšel. I tak byla 250 největší zvednutou váhou letošního ročníku. Já jsem si myslel, že budu končit tak na 240 maximálně, protože minulý týden jsem byl na mistrovství Evropy. Mezitím jsem měl ještě tréninky v týdnu, 2x kickbox, 3x silové cvičení, takže jsem si moc jakoby nevěřil. No. Takže si myslím, že výkon byl lepší než moje očekávání. Která část toho tahu je nejnáročnější? No, já se vždycky zastavím úkolem, takže úkolem. Výkony se přepočítávají váhovými a věkovými koeficienty pro objektivní srovnání. První místa obsadili Michaela Gerlichová, Josef Kesece a Tadeuš Prišč. Poslední jmenovaný nazbíral nejvíce bodů, přes 305, a stal se absolutním vítězem ročníku. On to ještě neví, ale já ho chci přetáhnout, aby šel s náma na mistrovství světa v mrtvém tahu, jako ve veteránech. Já myslím, že ne, ta pateř už něco zažila. To jsou 100 tisíce tun. Tady máte nohar a tady máte co rozhonalit. Muzeum v pěchotním srubu na trati u Starého Bohumína má otevřeno po celé léto, o víkendech od 14 do 18 hodin. Komentované prohlídky začínají vždy v celou, poslední startuje v 17 hodin. Letní kino v parku Petra Bezruče promítá každý večer. Například ve středu 19. července uvede českou komedii Babovřesky 2 a v sobotu 22. července koprodukční komedii Dítě Bridget Jonesové. Představení začínají v 21 hodin a 20 minut. Zajímavé myslivecké příběhy, objevování přírody, sportovní hry a znalostní soutěže. Dětský prázdninový kolotoč ve čtvrtek 20. července zavítá do Hájenky v Záblatí. Začátek akce pro registrované kolotočáře je v 9 hodin. Antikvariát aneb nabídněte své už nepotřebné knihy ostatním. K tomu vyřazené zachovalé knížky ze skladů knihovny a doprovodný program. Skákací hrady, elektrická autíčka nebo malování na obličej. V pátek 21. července na náměstí před radnicí od 9 do 18 hodin. Vstup zdarma. Muži, ženy a veteráni nad 35 let se utkají o pohár prvního ročníku memoriálu Lukáše Blahovce v požárním sportu. Přijďte fandit dobrovolným hasičům. Fotbalové hřiště v Záblatí v sobotu 22. července od 14:30 odpoledne. Sbor dobrovolných hasičů Šunichl zve na oblíbenou letní slavnost. V sobotu 22. července od 15 hodin v hasičské zahradě kousek od restaurace Zlatý jelen.
7.7. jsme vysílali dokument mapující povodeň v červenci 97. Uplynulo od ní 20 roků. Po 10 letech od živelné pohromy jsme se s kamerou na vybraná místa vrátili a zachytili vzpomínky pamětníků. Připomeneme je dnes po zprávách. Příští týden vás z tohoto místa pozdraví Nikola. Přeji vám klidný zbytek dne a brzy na viděnou.